Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. Jan Campbell, byli jsme varováni. Pevně a naposledy jsem se zvědavostí sledoval nedělní televizní pořad, ve kterém vystoupil pevně solově pan premiér Fiala a po něm čtyřlístek B, ODS, NK, STAN, NH, ANO, and O SPD. Poté jsem si vzpomněl na moji nedávnou návštěvu v Německu, Číně a naplánovanou návštěvu Rakouska v přicházejícím týdnu. Během návštěvy se může uskutečnit mimo jiné setkání s doktorem Nikolousem Hatiárem, baronem Juder Norbertem van Handlem a několika dalšími osobnostmi. Protože v Rakousku budou v roce 2024 parlamentní volby a podle průzkumu zveřejněného v den začátku Karnevalu 11.11. 11. loňského roku v preferencích vede krajině Pravicová FPE, sociální demokraté SP se drží jako druzí a vládnoucí lidovci OFP, kteří vyhráli volby v roce 2019 tak klesli až na třetí místo. Pokusil jsem se o srovnání obsahu výše zmíněného českého televizního programu, životní zkušenosti na okraji politiky a skromné znalosti historie. Hned v počátku pokusu o srovnání se mi nabídl profesor Heribert Prantl, německý spisovatel, novinář a právník, který byl až do 1. března 2019 vedoucím názorové sekce denníku Sídojče Zeitung v Mnichově. Jeho působení a práce více méně znám a jeho politický sloupek Die politische Wochenschau téměř pravidelně čtu a často používám jako referenci, nejenom protože bývalý kancléř Gerhard Schröder ho označil ve svém projevu u příležitosti udělení ceny Arnolda Freimuta v roce 2006 jako třetí senát spolkového ústavního soudu. Heribert Prantl v roce 1982 získal doktorát u Dietra Švába s dizertační prací Studie o tzv. ochraně zpravodajství, o nepřímé ochraně novinářských informací podle paragrafu 1 UVG a o výhradní smlouvě o novinářských informacích Magna Laude, která získala vědeckou cenu od Univerzity v Řezně a domu Turn Taxis. Po koncipienské praxi působil nejprve jako advokát v letech 1981 až 87 jako soudce u okresních a zemských soudů a jako státní zástupce. Byl také tiskovým mluvčím zemského soudu v Řezně. Proč se zmiňují o Prantlovi? Prantl je považován za představitele liberálního a kosmopolitního právního státu – příležitostně označován za levicového liberála, který zvláštní pozornost věnuje průsečíkům práva, morálky a politiky. Například Winfried Hasemer v soudce druhého senátu Spolkového ústavního soudu komentoval Prantlovu kritiku azylové judikatury Spolkového ústavního soudu ve svém pochvalném prévu při předání Sieber ceny Prantlovi v roce 1999. Je to výtka k rozsudku v nejostřejší eskalaci a zasahuje soud přesně tam, kde je zranitelný, pevností a vážností ochrany základních práv. Ve své polemice ve Armeny Pranto odsuzuje finanční kapitalismus a poukazuje na to, že vlastnictví ve smyslu základního zákona, jemuž bude v tomto roce 75 let, zavazuje i banky a trhy, že se nesmí oddělovat od morálky. Je to apel na odpovědnost finančního trhu a politiků. Evropa není založena na euru, ale na svých občanech, kteří tvoří základ demokracie. Prandtl mě dovedl i ke knize, kterou také jako on doporučuji všem v České kotlině. Kde se mnozí nemohou smířit s Němčinou. Hádanka z historie. Před téměř 80 lety, v létě 1944, byla válka pro Německo prohraná, ale krátký rok do kapitulace se stal jeho nejkrvavější kapitolou. Je pravda, že německá města byla bombardována západními spojenci po celé měsíce. Ale teprve v létě se armády Spojených států Velké Británie a Sovětského svazu přesunuly k německým hranicím ze západu, jihu a východu. Světová válka rozpoutaná Německem se vrátila ke svému počátku. Až do kapitulace a zničení nacistické diktatury 8. května 1945 zemřeli v Německu miliony lidí a bude trvat desítky let, než si Němci uvědomí, že pád diktatury a konec války byl začátkem jejich osvobození. Touto větou končí předmluva fascinující z nepokojivé knihy propastné skládačky záblesků a hrůzy. Autor knihy Todes Walzer, tedy Valčík smrti v neautorizovaném překladu autora příspěvku, Christian Bomarius hebitě a rafinování mění scény a skutečně se mu daří, jak to popisuje jeho vydavatel, vykreslit tu vraždy a radost ze života. Je to léto, ve kterém začíná osvobození. O těchto deseti měsících války toho již bylo napsáno mnoho. Osobně mám pocit a věřím, že i léto 2024 bude z létem začátku osvobození z moderních pout, bohužel ne od válek a že to bude trvat desítky let, než Fiala and Company a s ním pomatená velká část české veřejnosti si uvědomí, že pát novodobé diktatury bank, virtuálních trhů a žvanících politiků oddělených od morálky a etiky představuje začátek nové éry a nenávratný konec jejich veřejného působení. Hloupost demokracie než pocítíme novou éru na vlastní kůži, bude potřeba zabrzdit bezprostřední nebezpečí extremismu. Nevím, zda politické strany a hnutí, které se sami ohodnotili jako demokratické, budou schopny a mít vůli pracovat s občany a voliči na vytvoření takové brzdy. Vím ale, co napsal Josef Goebbels, šéf řížské propagandy nacistické strany. Hloupost demokracie. V knize z roku 1935 G. vysvětluje, jak bylo možné během několika let zlikvidovat demokratický systém a staré osly, tedy jeho poslance. Vždy bude jedním z nejlepších typů demokracie, že poskytla svým smrtelným nepřátelům prostředky, kterými byla zničena. Pro následování vůdci NSDAP požívali imunity, diet a volných stupenek jako poslanci. Díky tomu byli chráněni před přístupem policie, směli říci více než běžní občané a také náklady na jejich činnost platil nepřítel. Byl to skvělý způsob, jak vydělat na demokratické hlouposti. Spisovatel a novinář Christian Bomarius cituje tento krutě posměšný text doslovu své předem zmíněné knihy. Jinými slovy, O létě roku 1944, ve kterém povstání z 20. července selhalo, konec nacionálně socialistické vlády se stal zřejmým a zabíjení přesto pokračovalo. Demokratická hloupost nepovažovat politické oponenty za nepřátelé součástí podstaty demokracie, píše Bomarius a dodává, ale sebevražda mezi ně nepatří. Říká to s ohledem na to, že neonacisté tajného vůdce AFD Běrna Hekeho by mohli v nadcházejících volbách v roce 2024 získat většinu a podkopat demokracii zevnitř. Já k tomu dodávám, že analog platí i pro Českou kotlinu. Český charakter je neochotný riskovat. Ale rád používá silácká gesta, kopíruje politiku a hledá ochranu za vodami Lamaňského průlivu nebo Atlantického oceánu. Byli a jsme varováni. Jak Němci, tak i Češi nemohou být dostatečně pozorní. Proč? Byli jsme všichni varováni a nedoporučuji vysmívat se Goebbelsovu výsměchu demokracii aby nikdo nemusel končit život jako Ernst Toller, oslavovaný autor Výmarské republiky. Ten bezprostředně po spálení knihy v roce 1933 napsal Goebbelsovi v otevřeném dopisu. Nejsme bez viny za svůj osud, udělali jsme mnoho chyb, z nich největší byla naše schovývavost. Díky lekci, kterou jste nám dal, překonáme své chyby. A to díky tobě. V roce 1939 během svého exilu v New Yorku si v deziluzi vzal život. Je šílené dělat stále to samé a očekávat jiné výsledky. A dále je tu Global Recherche, v němž Manlio Dinucci, oceňovaný autor a geopolitický analytik a geograf z Itálie, píše: Nukleární výstraha dalších 32 amerických základen v Evropě v blízkosti Ruska. Švédsko vstoupí do NATO pod velením USA příští rok v červenci. Mezitím už spojené státy vstoupily do Švédska. Loni v prosinci byla podepsána dohoda, která jim umožňuje neomezený přístup na 17 švédských vojenských základen. Zde mohou spojené státy rozmístit své síly a předpoziční zvrně. Jaderné zbraně nejsou v dohodě zmíněny, ale Spojené státy budou mít výhradní kontrolu nad předem umístěnými zbraněmi, proto existuje možnost rozmístění jaderných zbraní také ve Švédsku. Putinová jaderná červená linie USA podepsali podobnou dohodu Loni v prosinci s Finskem, které vstoupilo do NATO pod velením USA Loni v Dubnu, Finsko poskytuje Spojeným státům neomezený přístup k 15 vojenským základnám, včetně rozmístění zbraní a vstupu amerických letadel, lodí a vojenských vozidel. Vzhledem k tomu, že Spojené státy mají výhradní kontrolu nad těmito silami, mohou na finských základnách rozmístit jak jaderné zbraně, tak nosiče. Pět z 15 základen se nachází v Laponsku na ruských hranicích. Ve stejné době Spojené státy rozmistují nové jaderné bomby B-61-12 v Evropě. Jsou rozmístěny v Itálii, Německu, Belgii, Nizozemsku a Turecku, aby nahradili jaderné bomby B-61. B-61-12 mohou být také tajně umístěny v Polsku a dalších evropských zemích. Zatímco jejich rozmístění probíhá, Pentagon oznámil rozhodnutí vyvinout další variantu bomby nazvanou B-61-13. Bude mít výkon 360 kilotun, mnohem vyšší než maximální výkon B-61-12, která má 50 kiloton. Pentagon hlásí, že B6113 poskytne prezidentovi Spojených států další možnosti proti odolnějším vojenským cílům a cílům na velkých územích. Jinými slovy, Spojené státy rozmistují v Evropě jaderné bomby prvního úderu, jasně namířené proti Rusku, aby zničili bunkry velitelského centra a rozsáhlé oblasti strategického významu. Reakce Ruska je nevyhnutelná. Dokončil rozmístění taktických jaderných zbraní v Bělorusku, schopný zasáhnout jaderné základny USA, NATO, v Evropě. Riziko jaderné války zároveň roste na Blízkém východě, kde se Izrael, jediná jaderná mocnost v regionu, připravuje s podporou USA na útok na Irán. John Whiteheat napsal, a zvědavec přeložil jeho článek s titulkem Apokalypsa nyní, vláda využívá řízený chaos k udržení moci. Stačí zastavit několik jejich strojů, rádí, telefonů a sekaček na trávu, uvrhnout je na několik hodin do tmy a pak jen sedět a sledovat ten cvekot. A tento vzorec je vždy stejný. S několika málo obměnami, Vyberou si nejnebezpečnějšího nepřítele, kterého najdou, a tím jsou oni sami. Nám stačí jen sedět a dívat se a nechat je, aby se zničili. Epizoda Příšery mají přijít do Maple Street ze seriálu Zóna soumraku. Bude rok 2024 rokem, kdy cvičení Deep State v řízeném chaosu konečně ustoupí apokalyptické demontáži naší ústavní republiky nebo toho, co z ní zbylo? Vše nasvědčuje tomu, že ano. Vláda nás již léta tlačí na pokraj národního. Nervového zhroucení. Toto zhroucení vyvolané polarizující cirkusovou politikou, mediálně živenou masovou hysterií, militarizací a militainmentem, to jest prodáváním války a násilí jako zábavy. Pocitem beznaděje a bezmoci tváří v tvář rostoucí korupci, ocizením vlády od obyvatelstva a ekonomikou, kvůli níž většina obyvatelstva bojuje o přežití, se projevilo v polarizovaném, zmanipulovaném chaosu, šílenství a tyranii, které dnes představují život v americkém policejním státě. Proč hluboký stát toto společenské šílenství vytváří? Co z toho vláda má? To, co se před námi odehrává, je mrazivou lekcí sociálního inženýrství, které udržuje obyvatelstvo fixované na cirkusovou politiku a příhodně načasované podívané, odvádí jeho pozornost od přílišného soustředění na vládní mocenské choutky a nedokáže se sjednotit při obraně našich svobod. Není to konspirační, je to hra o moc. Rod Serling, tvůrce zóny soumraku, pochopil dynamiku této mocenské hry. V epizodě příšery mají přijít do Maple Street ze zóny soumraku, si Serling představoval svět, v němž mocní provádějí sociální experiment, aby zjistili, jak dlouho bude trvat, než se členové malé americké čtvrti, vyděšení náhlou ztrátou elektrického proudu a zachvácení strachem z neznámého, promění v iracionální dav, a obrátí se proti sobě. Netrvá to vůbec dlouho. Stejně tak v apokalyptickém thrilleru Nech svět světem od Netflixu, produkovaném studiem Baraka a Michelle Obamových, vedou nevysvětlitelné krize k technologickému úpadku, po němž je obyvatelstvo odpojeno, dezorientováno, izolováno, podezříváno a napadáno záhadnými neduhy i sebou navzájem. Jak spekuluje jedna z postav filmu Odejděte ze světa, vyníkem stupňujících se katastrof, které sahají od výpadků wi a záhadných zdravotních potíží až po obléhání mě s silami, může být výsledek vojenské kampaně, jejímž cílem je destabilizovat národ tím, že donutí lidi, aby se obrátili jeden proti druhému. Ve skutečnosti to není tak vzdálený scénář, když si uvědomíme některá z mnoha způsobů, jakými vláda již dokáže vyrábět krize, aby zasévala strach, podněcovala hysterii a destabilizovala národ a zaváděla stané právo. Vláda má nástroje a know-how k výrobě zdravotních krizí. Dlouho předtím, než COVID-19 uzavřel stát, Vytvářela americká vláda smrtící věry a vypouštěla je na nic netušící veřejnost. Vláda má nástroje a know-how k výrobě občanských nepokojů a politických otřesů. Od dob Edgara Hewera z FBI využívá agenty provokatéry k infiltraci aktivistických skupin s cílem odhalit, narušit, zmást, zdiskreditovat a jinak neutralizovat. Vláda má nástroje a know-how k výrobě ekonomické nestability. Vzhledem k tomu, že státní dluh stále roste až na 34 bilionů dolarů, přičemž federální úřady se jen málo snaží omezit výdaje, je to jediná a nejnaléhavější hrozba pro ekonomiku. Vláda má nástroje a know-how k výrobě ekologických katastrof. V roce 1947 se projekt Cirrus, raný předchůdce Harp, Vládní agentury pro změnu počasí pokusil zneškodnit hurikán, který se pohyboval směrem k moři. Místo oslabení bouře ji však vláda nasměrovala přímo do Georgie, což vedlo k poškození majetku za miliony dolarů. Vláda má nástroje a know-how k výrobě komunikačních výpadků. Vypínače internetu a mobilních telefonů umožňují vládě vypnout komunikaci v jediném okamžiku. V roce 2005 byly ve čtyřech hlavních newyorských tunelech vypnuty mobilní služby, údajně proto, aby se zabránilo potenciálnímu výbuchu bomby prostřednictvím mobilního telefonu. V roce 2009 byl účastníkům inaugurace prezidenta Obamy zablokován mobilní signál opět se stejným odůvodněním. V roce 2011 byl mobilní signál vypnut cestujícím v San Francisku, tentokrát proto, aby se zabránilo případným protestům proti policejnímu zastřelení bezdomovce. Vláda má nástroje a know-how k výrobě teroristických útoků. FBI má skutečně vzor a praxi, kdy se zaměřuje na zranitelné osoby, dodává jim propagandu, know-how a zbraně, které z nich mají udělat teroristy a pak je zatýká v rámci důmyslně zorganizované protiteroristické akce. Vláda má nástroje a know-how k výrobě propagandy zaměřené na kontrolu mysli a psychologickou válku. Není to tak dávno, co byl Pentagon nucen nařídit rozsáhlou revizi tajných amerických operací psychologické války PSIOPS, prováděných prostřednictvím platform sociálních médií. Vyšetřování přišlo v reakci na zprávy naznačující, že americká armáda vytvářela na Facebooku, Twitteru a Instagramu falešné osoby s profilovými obrázky generovanými umělou inteligencí a fiktivními mediálními stránkami s cílem manipulovat s uživateli sociálních médií. Z mnoha zbraní v rozsáhlém vládním arzenálu může mít psychologická válka neboli psíops mnoho podob experimenty na ovládání mysli, ovládání chování, propaganda. Ve skutečnosti CIA vynaložila téměř 20 milionů dolarů na svůj program MKULTRA, údajně jako prostředek programování lidí k provádění atentátů a v menší míře k vyvolávání úzkosti a vymazávání vzpomínek, než byl údajně ukončen. Nikdy nesmíme zapomenout, že vláda již neexistuje proto, aby sloužila svému lidu, chránila jeho svobody a zajišťovala jeho štěstí. Spíše my, lid, jsme nešťastnými oběťmi ďábelských machinací programu Makeworks, prováděného v epickém měřítku, jehož jediným účelem je udržet mocné v trvalém a výnosném zaměstnání. Tak vzniká tyranie a padá svoboda. Téměř každá tyranie, kterou vláda USA páchá na občanech, údajně proto, aby nás ochránila a zajistila bezpečnost národa, vznikla v důsledku nějaké hrozby, kterou tak či onak vyrobila naše vlastní vláda. Přemýšlejte o tom: kybernetická válka, terorismus, biochemické útoky, závody v jaderném zbrojení, sledování, drogové války, domácí extremismus, pandemie COVID-19. Téměř ve všech případech vláda USA svým typickým makiavelistickým způsobem zasévá semínka teroru na domácí i mezinárodní úrovni, aby rozšířila svou totalitní moc. Uvažte, že ta táž vláda vzala všechny technologie, které nám prodávala jako něco, co je v našem nejlepším zájmu – GPS zařízení, sledování, nesmetící zbraně a tak dále a použila je proti nám, aby nás sledovala, uvěznila a kontrolovala. Už vám to dochází? Vláda USA nás nechrání před hrozbami pro naše svobody. Vláda USA hrozby pro naše svobody vytváří. Je příznačné, že ve filmu Zanechat svět za sebou jsou hlavní hrdinové před katastrofou na cestě na rodinou dovolenou naprosto nevšímaví, napojení na svá elektronická zařízení a izolovaní jeden od druhého i od okolního světa. K tomu přispívá i to, že dospívající dcera rodiny Rose je fixovaná na sledování epizod seriálu Přátelé, i když se svět kolem nich hroutí jak vysvětluje televizní kritička Jane Cheneyová, přítomnost v příběhu zdůrazňuje, jak lidé touží po úniku na úkor přijetí skutečné přítomnosti, což je jiný způsob, jak nechat svět za sebou. V podobné eskapistické bublině se nacházíme i my, trpíme krizí přítomnosti, která nás udržuje rozptýlené, oklamané, pobavené a izolované od reality. Profesor Jacques Ellul studoval tento fenomén zahlcení zprávami krátké paměti a využívání propagandy k prosazování skrytých záměrů. Jedna myšlenka vytlačuje druhou, stará fakta jsou pro novými, napsal Ellul. Za těchto podmínek nemůže existovat žádné myšlení. A ve skutečnosti moderní člověk o aktuálních problémech nepřemýšlí, ale pociťuje je. Reaguje na ně, ale nerozumí jim stejně jako za ně nepřebírá odpovědnost ještě méně je schopen postřehnout jakýkoliv nesoulad mezi po sobě jdoucími skutečnostmi schopnost člověka zapomínat je neomezená to je jeden z nejdůležitějších a nejužitečnějších bodů pro propagandisty kteří si mohou být vždy jisti že určité propagandistické téma Výrok nebo událost budou během několika týdnů zapomenuty. Kromě toho, že nás rozptýlí naše elektronická zařízení a odvádějí pozornost zábavná představení typu chléb a hry, nás však polarizuje i politické divadlo, jehož cílem je udržet nás rozdělené a ve vzájemné válce. To je základní varovný příběh filmů Nech svět světem a příšery mají přijít do Maple Street. Jsme manipulováni silami, které nemůžeme ovlivnit. Populární mem, který před časem koloval, to popisoval takto. Když chytíte 100 červených ohnivých mravenců stejně jako 100 velkých černých mravenců a dáte je do sklenice, zpočátku se nic nestane. Pokud však se sklenicí pruce zatřesete a vysypete ji zpět na zem, Mravenci se budou prát, dokud se nakonec navzájem nezabijí. Jde o to, že červení mravenci si myslí, že černí mravenci jsou nepřátelé a naopak, zatímco ve skutečnosti je skutečným nepřítelem ten, kdo sklenicí zatřásl. Přesně to se děje v dnešní společnosti. Liberálové versus konzervativci. Černí versus bílí. Pro masky versus proti maskám. Skutečná otázka, kterou bychom si měli klást, zní: kdo tou sklenicí třese a proč? A teď tu mám něco jako střípky, které jsem pozbíral po netu. Tak několikrát jenom krátce. Před rokem oznámili první státy svůj záměr dodat Ukrajině moderní tanky typu Leopard. Vláda v Kijevě na to dlouho naléhala a řada vojenských odborníků je označovala jako nástroj, jenž může změnit dosavadní průběh války rozpoutané Ruskem koncem února 2022. Do vznikající tankové koalice na dodávku Leopardů Ukrajině se zapojili mimo jiné Polsko, Německo, Dánsko, Portugalsko či Švédsko. Její součástí byly tanky Leopard 2A4 nebo jejich modernější varianty Leopard 2A5 či 2A6. Celkem tak dostala ukrajinská strana během uplynulého roku přes 60 tanků typu Leopard 2. Jak ovšem nedávno uvedla německá agentura DPA, je z 18 strojů dodaných Německem reálně v provozu a tudíž zapojených do bojů pouze malá část. A teď něco z domova. Libécký exekutor Petr Polanský před svátky uzavřel s Českou televizí smlouvu na vymáhání dlužných koncesionářských poplatků. Příštích pět let budete mít tu čest právě s tímto exekutorským úřadem, pokud se vaše pohledávka vůči České televizi dostane až do fáze exekuce. Od začátku roku 2022 se přitom poplatek má zvednout a navíc rozšířit okruh plátců o mobilní telefony. A pak tu máme zase něco mezinárodního o prodeji ekologických nebo neekologických kreditů z Islandu, což je čiré pokrytectví, které lidem zdržuje elektřinu. Z Islandu do Evropy žádná elektřina nepřiteče, ale za to Island může ekologické povolenky prodávat elektrárnám v Evropě. Takto nastavený systém ničemu neprospívá a skutečně vede jen k vyprazdňování kapes daňových poplatníků. V současné době neexistuje žádný důkaz, že by trh s těmito certifikáty vedl ke vzniku nových obnovitelných zdrojů. Nově byl dokonce dvojí prodej ekokreditů posvěcen samotnou EU. Problémy byly zameteny pod koberec. A pojďme dál. Moskva si udržuje značnou výhodu v systémech elektronického boje před Ukrajinou, protože do této oblasti investuje značné prostředky již více než 10 let. Píše o tom list Financial Times – Noviny informují o dvou vyspělých systémech Pole 21, který dokáže zablokovat oblast 150 km a mobilní systém Murmansk. Problém je v tom, že Rusové jsou schopni rozmístit systémy elektronického boje na velké části fronty v některých případech až na úrovni čety když mluvíme o systémech, jako je Pole 21. To se píše v článku. Rusko stále více využívá elektronickou válku k vyvedení západní vysoce přesné munice HIMARS a Excalibur z nastaveného směru. Moskva také využila své schopnosti elektronického boje k simulaci odpalů svých raket a dronů, aby zmátla ukrajinské systémy protizdušné obrany a určila jejich polohu. Jeden ukrajinský voják si stěžoval na nedostatek schopností elektronického boje v jeho jednotce, která byla po několika týdnech intenzivního bombardování téměř úplně zničena. Říká, jaký druh elektronické války, neměli jsme nic, na ty dny v zákopech ani nechci vzpomínat, naši chlapy padaly jako mouchy a ruské drony nás bodaly jako komáři. V článku se také píše, že Krim má vysokou elektronickou obranu a zveřejňuje dosud neznámé detaily úderu ukrajinské operace proti poloostrovu. Předtím, než ukrajinské speciální jednotky ve vysokorychlostních člunech letos zahájily raketové útoky na ruskou černomorskou flotilu v Sevastopolu, vyřadili ruské systémy elektronického boje instalované na ropných plošinách, píše se v článku. A teď je na řadě komentář Štěpána Chába. Ministrině Černochová a důvod pro její okamžitý odchod do penze. Ministrině obrany Jana Černochová oznámila, že od nynějška ministerstvo obrany nebude zveřejňovat podrobnosti s nákupů pro armádu. A to s ohledem na to, aby o nákupech naší armády nevědělo Rusko. Konstatuju, že to je přesně ten okamžik, kdyby měl začít bezprecedentní boj, aby ministerně odstoupila a svou další budoucnost zahájila úprkem skrz kanalizační systém hlavního města Prahy. Protože právě popřela politické zřízení České republiky a vrhla nás do nejistoty lidově demokratických států, kde bují korupce, a kde je občan jen doplněk k státní či polostátní mafie, na kterých se jednoduše dá vydělat. Ještě za to občana trestat, pokud se ozve. Nyní se tlačí na ministra Jurečku, protože nechal tančit své hosty a sám tančil pod černou pětní vlajkou dlouho do noci po masakru na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Což je přesně v duchu lidoveckých měňavek, kdy se ctnosti dají na papír, na papíru se za ně i hyne, ale v realitě se k ním přistupuje s jistou liknavostí, když nerovnou štítivostí. Jurečkova filištínská kratochvíl ze Sodomy a Gomory na Ministerstvu práce a sociálních věcí je ovšem ve srovnání s novou akcí naší ministrině pro válečné výdaje učiněné nic. Jurečkovo morální selhání nikoho neohrozilo, jen ukázalo, jak se elita umí bavit i vedle těl zavražděných. Ministrině naopak ohrožuje samotný systém České republiky a staví vládu do role autokracie, tedy vlády bez kontrolních mechanismů a tudíž patřičnou úrovní zvůle a své vole jednotlivých politiků. Od nynějška už si ministrině Černochová může utrácet z veřejného rozpočtu za co chce, za jaké ceny chce, od zprostředkovatelů od kterých chce. Teď je otázkou, jestli je zcela na místě, že bychom měli věřit úsudku trochu nevhodně historické ministrině, která bez odpovědí začala vyvolávat třetí světovou válku, která zahájila svůj parádní boj proti OSN, kdy z něj chtěla při svém retorickém cvičení na síti X vystupovat bude ministrině vše řídit s ohledem na státní rozpočet, nebo se začnou objevovat kamarádičci ODS a její kmotři, aby se na vládě přiživili. Nebo můžeme doufat, že ministrině, že vedle ministrině sedí i své právní lidé, kteří její výlety do paralelních vesmírů vlastní mysli budou řídit ve prospěch České republiky. Podle nového vývoje o tom lze pochybovat, když jí nedali léky na uklidněnou, když se tu rozhodla vytvořit podobný systém mlčení a zamlčování informací, který se jistě odehrává v Rusku. Co ona legendární, ale nikým nehájená péče řádného hospodáře? Je dobré si vzpomenout třeba na nákup jednoho tisíce kilometrů, kdy jedna ze zbraní vyšla daňového poplatníka na jeden milion korun. Lehký kulomet FN Minimi, jak informovala česká televize, jsme nakoupili za pětinásobnou cenu, než za kterou ji koupili od belgického výrobce Norové. Ti za jeden kulomet dali 219 tisíc. Nákup se odehrál v samém závěru Babišova ministra pro obranu Metnara, že by s tím nová ministrině něco udělala, ale kdeže? Nákup kulometů se neodehrál přes nákupní agenturu NATO Support and Procurement Agency nebo přímo od výrobce, ale přes českého prostředníka CB Service Centrum zborku u Budějovic. To znamená přes prostředkovatele. Jak by asi bylo těžké zvládnout pozice, zvednout telefon a domluvit se přímo s belgickým výrobcem? Asi hodně tak jsme nakupovali přes překupníka z Borku u Budějovic, který jistě chtěl peníze za zprostředkování. Redaktor Jan Hrbáček z ekonomického denníku přinesl informaci, že CB Service Centrum vlastní Lubomír Havelka, člen vojenské kontrarozvědky za komunismu přičem z ministerstva obrany mu zakázku pětinásobně dalších kilometrů přihrál Lubor Koudelka, absolvent vojenské politické akademie Klementa Gottwalda. Může to souviset, ale i nemusí. Potrestala Černochová Koudelku za předražený nákup zbraní přes překupníka? Nepotrestala. Naopak smlouvu s překupníkem v dodatku nechala navýšit o čtvrt miliardy s ministerstvem obrany už je kvůli podezřelému nákupu od roku 2022 ve sporu spolek Kverulant, který šlape státním institucím na kuří oka právě ve věci neplnění péče řádného hospodáře. Nástupem do funkce člena vlády se z takového člověka nestává na člověk. Musí být kontrolován, musí být možnost jej kontrolovat. Spor ministerstva obrany s Kverulantem, který se dožaduje přesného doložení všech skutečností nákupu kulometů, kdy se ministerstvo odmítá s těmito informacemi podělit i přes nařízení soudu, je podezřelý. Na předraženým nákupem náměstek ministerstva Lubor Koudelka svého druha z komunistické kontrarozvědky vedou to tady stále ještě v zákrytu bývalé komunistické kádry. Je veřejně dohledatelné, za kolik stejné kulomety nakoupili jiné země. Kveruland takové informace našel a zveřejnil. Litva nakoupila přes zmíněnou agenturu NATO za 278 tisíc zakus, Norsko za 280 tisíc, včetně příslušenství zakus přímo od výrobce, Japonsko za 321 tisíc i s vybavením zakus přímo od výrobce. Česká republika za 1041 tisíc za kus i s vybavením od překupníka z Borku u Budějovic. Nic na tom není divné. 278, 280, 321 a bum ho! Nejbohatší Česká republika na celém světě za 1041 tisíc, tedy za více než milion. Ministrině Černochová náměstka Koudelku nehnala k zodpovědnosti, naopak nechala projít Koudelkou podepsaný dodatek ke smlouvě, který sumu zvedl o čtvrt miliardy. A když přišel příkaz od soudu, iniciovaný trestním oznámením Kverulanta, aby ministerstvo informace o nákupu zveřejnilo, podalo ministerstvo kasační stížnost a u téhož soudu si vymohlo sice nepravomocné, ale rozhodnutí, že nic zveřejňovat nemusí. Nevypadá to jako rozsudek na objednávku? Trochu ano. Přiznávám se k podezření. A teď je tu otázka, Skrývá Černochová informace o nákupu kulometů kvůli Rusku, aby nevědělo, jakého v nás má mocného nepřítele? Nebo se zatím prostě skrývá k ševčíček z ministerstva obrany a jeho zveřejnění by stálo několik byrokratických hlav, včetně hlavy Metnara nebo Černochové. Právě na takovém případu je dokonale vypsaný důvod, proč by Jana Černochová měla okamžitě opustit post hlavy obrany. Je naprosto nepřípustné, aby si udělala z obrany tradiční Palermo ODS, kde peníze tečou z kapes daňových poplatníků do kapes kamarádíčků a kmotrů samotné ODS. Ze strany ministra je to do nebe volající zvůle a neobhájí to žádným poukazováním na Rusko a na válku na Ukrajině. Demokratické zřízení, v kterém papírově stále žijeme, takovou zvůli zapovídá. To už to tady rovnou můžeme přejmenovat na odštěpní závod Ruské federace. No a když už začínáme likvidovat to základní z naší papírové demokracie? Ano jistě, Jurečka by měl chodit kanály, Ovšem Černochová by těmi kanály měla odejít z postu definitivně, ale mediálně se bude daleko více řešit Jurečkova, Sodoma a Gomora, ne Černochové nabourání samotného systému demokratického zřízení se svými kontrolními mechanizmy. Teď, co z toho je nebezpečnější, že Jurečka v sobě nemá kouska úcty? Nebo že Černochová v neprospěch celé společnosti mění základní pravidla naší společnosti? A teď je tu otázka: jak až moc je poskakování kolem Jurečky šalebný taneček na zakrytí toho, co Černochová právě oznámila, že ukradne demokratickému zřízení jeho podstatu? Jedno je už nad slunce jasné: s takovou budeme mít nejdelší armádu na světě. Nejdražší v tom případě rozhodně neznamená nejlepší nebo nejlépe vybavenou. Jen nejdražší. Následuje komentář Jindřicha Kulhavého. Ideologie versus sport a realita. Protiruská hysterie dosahuje neuvěřitelných výšin. Sebedestrukční chování Evropské unie už nese první výsledky. Jestliže tzv. Green Deal znamená propouštění vedoucích příček například v automobilovém průmyslu Číně, v energetice nesmyslně vysoké ceny elektřiny, které jsou nejzřetelnější právě v České republice, pak antiruské nálady, opět u nás nejvyšponovanější, vedou k ztrátě ruského trhu, zdražování všeho spojeného s ruským přírodním bohatstvím a nakonec i složitý možná návrat ke konstruktivním zájemným vztahům. Představiteli nejvýraznějšího odporu k Ruské federaci jsou zástupci generace, která na vlastní kůži nikdy skutečně nepocítila, co to znamená žít ve vlivu komunistické strany Sovětského svazu a jejího politběra. V reálu tak nemají z čeho vycházet s výjimkou pokroucených historických faktů. Jejich rodiče už jim asi moc vyprávět o druhé světové válce nemohou, takže o strastech národa žijícího jako součást velkoněmecké říše ovládané nacisty a nakonec osvobozeného rudu armějci netuší vůbec nic. Po třech následujících letech došlo k násilnému přechodu k socialismu, ale byl to československý národ, který si zvolil cestu v uvozovkách reform pod vedením Klementa Gotwalda a komunistů. Jistě, vliv Moskvy byl značný, ale díky vítězství nad Německem v celku logický a nové geopolitické rozdělení vznikalo již před koncem války a bylo důsledkem vzájemných dohod Západu se sovětským svazem tedy mezi vítězi nad nacismem, přičemž podstatně větší úsilí a obětí vzešlo z východu Evropy. Dalších 41 let nebylo procházkou růžovým sadem přerušenou událostmi let 1968 a 69, nicméně nakonec po komunistech nezůstala zaostalá, spálená a zadlužená země, jak nám mnoho současných liberálů tvrdí. A zeptáte-li se lidí z generace tzv. husákových dětí, jen těžko si někdo z nich bude stěžovat na své dětství, na tehdejší atmosféru a zážitky. Přestože má svou určitou úlohu sentiment a některé možnosti byly skutečně omezené, například cestování, budování kariéry nezávislé na stranické příslušnosti či sportovní rozvoj a uplatnění v zahraničí, v celku byla Česká republika vnímána jako nejperspektivnější stát ze socialistického bloku. Rozvinuté školství a zdravotnictví mu můžeme závidět i nyní, stejně tak rozsah schopností vyrábět vše, co tehdy lidé potřebovali. Průmyslové, potravinářské a zemědělské podniky se později staly kořistí pro západní lupiče, především ODS a částečně ČSSD lze označit za největší vyníky současného tristního ekonomického stavu země. Co se dělo v devadesátkách za dohledu ikonizovaných Havla a Schwarzenberga, to lze považovat za strašidelné. Další dvě desetiletí už politici jen paběrkovali ale přesto kradli ve velkém a Milda Kalousek se i tak stihnul zapsat v tomto směru mezi legendy. Jak jsme výše uvedli, současní největší odpůrci Ruska již sovětský svaz v podobě správce východního bloku nezažili a vůbec si tak neuvědomují, že současné Rusko nemá s bývalým sovětským svazem moc společného. Pirátská sebranka s většinou členů narozených na konci či až po rozpadu socialistického zřízení tak svou ideologii staví na velmi vratkých základech. Ukázkou pochybného charakteru je nejen samotný předseda a anarchista Bartoš, ale především antivirus Lipavský, zatahující nás doslova do nenávistného postavení hlavní hlásné trouby západu. Naprostá neschopnost pochopit základy úspěšné diplomacie a snaha zviditelnit sebe a svou stranu v širším než vnitrostátním měřítku je zoufalá a bude mít tragické následky pro nás všechny. Zapomenout však nesmíme ani na ostatní ze současného vedení státu. Pekarová Adamová, Fiala, Černochová či třeba Mopslík Řehka, jsou doslova posedlými nenávistí k Rusku, stojícímu výrazně proti všepohlcujícímu liberálnímu západu v čele s USA. Stráta soudnosti pěti koalice je zjevná a jejich schopnosti odpovídají totálnímu vymítí mozků. Protiruské a ideologicky pochybné nálady se destruktivně projevují nejen v ekonomice, průmyslu, zemědělství, ale i ve sportu. Snaha ponížit Rusko je v něm nejzjevnější. Vyřazení ze soutěží ruských a běloruských reprezentantů, či jim neumožnit oslavovat vítězství v národních barvách, či za zvuku jejich hymny, je ukázkou nepřípustného prolínání politiky do sportu. Hlavním inkvizitorem u nás se stal bývalý hrdina z Nagána Dominik Hašek, v jehož současném tažení proti Rusku lze vnímat schizofrenii a obrovskou nenávist, přestože on sám v ruské UFě v době výluky NHL strážil branku v Rusi organizované KHL. Vše je zapomenuto? a nyní se z Haška stal naprosto bezprecedentní kritik všeho ruského. Nově zlikvidoval po dvou dnech kontakt slovenského brankáře Hudáčka na Kladnu, který se do naší hokejové extraligy přesunul po pěti letech angažmá v Astaně v Kazachstánu. Tedy nikoli z Ruska stačilo, že chytal ve stejné KHL jako kdysi Hašek tlak na majitele kladenských rytířů Jágra ze strany médií, bez charakterních politiků, ideologů a haška byl natolik obrovský, že ho ani legenda našeho sportu neustála. Dominátor se totiž úplně zbláznil a při jakékoliv zmínce o spojení našeho sportu s Ruskem, kde on sám vydělal slušné peníze, v něm probouzí obrovský vztek. Dokonce zaútočil i na vedení kanadsko-americké NHL za angažování ruských elitních hokejistů a je schopen čehokoliv, čím by dal najevo důsledek svého převléknutí kabátu a snaze proniknout do politiky. V kontrastu s ním je poté přístup ruských sportovců odmítajících účastnice za ponižujících podmínek sportovních akcí typu olympijské hry. Mimochodem, Slyšeli jste zborově zpívat přepracovanou ruskou hymnu? Není jiný národ na světě, který by byl tak hrdý při její prezentaci. Zlomit Rusy je pro současný západ nemožné. Odnesou to tedy všichni, kdo s nimi mají něco společného. V USA a Kanadě nikoliv, tam i rusové hrají a jsou uznávaní. U nás stačí hrát v Rusku, vyslovit se o této zemi pozitivně či prostě jen mlčet a neřvat na hlas, co si o veřejném nepříteli. Ta zaslepenost a tupost proti ruských odpůlců nemá daleko k nacistům, nesnášejících židy, či ke skinheadům, nenávidějícím všechny jiné rasy než je bílá. Naopak preferování Ukrajiny, mimochodem značně ovlivněné nacismem na úkor Ruska, je prostě pouhým fanatismem a najít si oběť v hokejovém brankáři vrcholem trapnosti připomínající pátera Koniáše při pálení českých knih. Já k tomu přidám svou vlastní losu. Pokud je mi známo, tak Julius Hudáček chytal nejdřív za altišské Dynamo Riga a potom za kazašskou Baris Astanu. Jestli tohle jsou ruské kluby, na kterých se to všechno točí, tak já jsem vlastní sestra královny ze Sáby. Kdo nejde s námi, jde proti nám. Možná lépe, kdo nečůrá s námi, čůrá proti nám. Možná už je v tisku román, vstanou noví kádrováci. Ještě dnes žijí lidé, kteří o tom můžou vyprávět z vlastní zkušenosti, na rozdíl od těch uzvaných herujů od počítačů s vypláchlými mozky. Na tomhle absurdním divadle je poněkud úsměvné, leh smutné, sledovat hokejovou dosud hrající legendu Jardu Jagra s 860 na zádech, která připomíná rok funusu snahy o demokraci. Pakže se dějiny neopakují. Já najeva si myslel, že neustoupíte bandě žvoucích tupounů, leč nestalo se tak, a proto si musím začít myslet, že s nimi snad i souhlasí. No a pokud čtu v mainstreamu, a v tomto případě opravdu jen a pouze titulky, neboť ten ostatní hnůj mi za to číst nestojí, například toto. I bojkot fanoušků zabral, Kladno se zbavilo hudáčka, který chytal ruskou KHL, nebo Kladno vyslyšelo fanoušky, brankář hudáček, který v době války hrál v ruské lize v klubu, končí, či hokej už bez nás, Část skálních fanoušků odmítá kvůli hudáčkovi podpořit své kladno. Pak si říkám, jsou fandové kladenské paní Poldy, pardon, dnes rytířů, opravdu takto nastavení? Nebo to bude spíše tak, že řvouni dostali prostor a ti normální mlčí? Otázkou je, zda se nyní neodvrátí od kladenských hokejistů oni což si myslím bude citelnější. Nejsem totiž přesvědčený o tom, že ty tábory jsou půl na půl. Stále a pořád si myslím, že těch normálních je výrazněji více než uzvaných blbů. Tady je na místě dovětek. Říká se, že moudřejší ustoupí. Asi to tak bude, protože blbci ovládli svět. Říká se tomu postscriptum takže PS. Brankář Hudáček bez práce dlouho nezůstal. Poté, co mu museli kladeňáci vyplatit odstupné ve výši 367 tisíc korun, podepsal kontrakt v německém Frankfurtu a je na soupisce frankfurtských lvů, takže bude hrát v německé nejvyšší soutěži. Sportovní ředitel frankfurtských lvů Franz David Fritzmayer řekl Jsme velmi rádi, že se nám podařilo přilákat Julia. Jde o zkušeného brankáře, který už mnohokrát prokázal svou třídu na mezinárodní úrovni. Takže Němcům to KHL evidentně nevadí. Nemohl by mi někdo pomoci identifikovat, kdo je tady a v tomto případě idiot. A neodpustím si citovat Jana Vericha. Proti blbosti i bohové bojují marně. Úplně nakonec jsem si nechal komentář Jana Kellera, tak jak jej uveřejnil časopis Argument. Nápad s eurem Ve svém novoročním projevu prezident Petr Pavel navrhnul začít dělat kroky k přijetí eura. Zdůvodnil to v prvé řadě naší povinností dodržovat závazky – oživil tím otázku, nakolik je pro nás euro výhodné a koruna nevýhodná. Z ekonomického hlediska je to diskuze poměrně komplikovaná a pan prezident ani nepředstírá, že by se v ní nějak orientoval. Přesto lze jeho nápad považovat z jistého hlediska za vysoce inspirativní. Během diskuze zazněly zajímavé názory, koruna je prý zbytečná, protože nás neochránila před enormním zdražováním potravin. Znamená to snad, že pokud bychom včas přešli na euro, zabránili bychom tomu, aby náš trh s potravinami ovládlo několik mamutích řetězců, které si mohou dovolit ceny docela netažně diktovat. Posílilo by přijetí eura naší potravinovou soběstačnost. A dodávají Slovákům kvalitnější potraviny než nám, protože za ně platí eurem. Když už jsme u toho, nese koruna také vinu za jeden z našich hlavních problémů, a sice za to, že od nás každoročně odtékají stovky miliard velkým nadnárodním firmám a zahraničním bankám. Lze prokázat, že pokud bychom při předávání našich firm cizím bankám a koncernům a při přeměně naší ekonomiky v Montovnu zavedli zároveň euro, masivní otok financí od nás do cizích kapes by se nekonal. V ekonomických záhad bychom mohli dlouze pokračovat. Všichni víme, že vyrábíme poměrně lacino elektrickou energii, kterou pak kupujeme tak draze, že to rujnuje firmy i mnohé domácnosti. Změnilo by se na tomto vládnou tolerovaném okrádání něco, jestliže bychom místo koruny používali euro? A pokud bychom přešli od ruského plynu na údajně americký a měli na místo koruny euro, přestal by být slačený americký plyn násobně dražší než ten ruský? Jak blahodárné sociální dopady by mělo zavedení eura? Zabránili bychom jeho včasným přijetím tomu, že se nyní zhruba třetina domácností pohybuje buď těsně nad hranicí bídy, nebo klesla dokonce pod ní. Proč na tom nejsou Slováci používající euro už dlouhá léta o nic lépe než my? Může skutečně právě koruna za to, že bydlení je u nás tak drahé a že domácnosti vydávají tak vysoký podíl svých příjmů za vynucené výdaje v podobě nájmu tepla, elektřiny či vody? Na tom, že pan prezident zahořel na nový rok pro euro, je zvláštní, že svůj nápad nekonzultoval ani s premiérem, se kterým téhož dne vysoce reprezentativně poobědval. Dost možná na to zapomněl proto, že prezidentské volby má už za sebou, zatímco pana premiéra právě čekají ty evropské, a nebylo by voličsky prozíravé slabost pro euro před nimi vyjevit. Přesto je nutno uznat, že prezidentův návrh, i když je třeba z hlediska ekonomického a sociálního pošetilí, má něco do sebe. Zrušení koruny a přijetí eura by bylo správným krokem k tomu, abychom přestali sami sebe klamat. Díky tomu, že stále používáme koruny, si zcela naivně namlouváme, že máme nějakou svou ekonomiku, kterou dokážeme řídit podle našich vlastních představ a potřeb. Používání koruny nás udržuje v životě velži, stejně jako třeba přetrvávání prezidentského úřadu. Vlající prezidentská zástava je v podstatě jedna velká dezinformace. Namlouvá nám, že máme státní suverenitu a můžeme si ve své zemi dělat to, co je v našem nejvlastnějším zájmu. Asi není náhoda, že korunu chce zrušit ten samý člověk, který se vyslovuje pro zrušení práva VETA členských zemí při rozhodování Evropské unie přežitky suverenity národních států je třeba krok za krokem odbourávat. Pokud by hlava státu fungovala aspoň trochu logicky, měla by příště navrhnout, aby byl zrušen prezidentský úřad. Byl by to další krok k životu v pravdě. Spolu s komentářem Jana Kellera jsme se dostali na samý konec dnešní hodinovky zvané Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Bylo toho dost a ještě více se toho nevešlo ani sem. Co naplat, tak zase příště. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.